Tak Ferry, pár minut do zápasu, jak se cítíš? Cítím sa veľmi dobre, ďakujem veľmi pekne, váha načerpaná naspäť, tejpy naviazané, takže cítim sa fajn. Nervozitu trochu pociťuješ? Ako pred každým zápasom takú zdravú, že už to čakám, už tam chcem byť, ale všetko v rámci normy. Áno, mám to také možné obdobie. Mne sa zdalo, že si tam na chvíli... A odkeď ste k nám prijeli vlastne? Z Trnavy. A komu fandí v tých hlavných zápasech? Ja som pozeral aj čo bol naposledy a asi Gáborovi. Se mnou tu teď sedí Kuba Bělé. Jak se těšíš na turnaj? Jo, těším se. Mám tady vlastně tři parťáky z týmu. Jardu Jartima, Michala Nepraše a Tomáše Lejska, takže se na to těším hodně. A vlastně ještě můj první trenér Vítě Mráko to tady zápasí, takže nabitá karta. A nemrzí tě, že nejsi v kleci? Tak mrzí, nemrzí, no. To je otázka. Musím se teďka já dát hlavně dokupy, aby to bylo stoprocentní a myslím si, že v červenci budu ready na Octagon 3 a že tam budu ve formě. Budem se těšit. Jaroslav Číňan Poborský, bezmála 100 zápasů v MMA, jednoznačně jedna z největších legend domácí scény, si to dnes rozdá s Františkem Fodorem, zástupce Octagon Fighting Academy, o to, jestli je lepší starší nebo novější verze MMA. Aj keď není už najmladší, je enormne skúsený, prichádza z novej školy. Takže stará versus nová škola. Tak je to tady zápas, stejne tak ako ostatní, na ktorý sme hodne zvedaví. A začínáme pekne od podlahy. Vylítl po Číňanovi, bere jej na zem, double leg. Ale tam si musí dávať pozor, nechal tam hlavu. No, nechali tam docela načisto, bez rukou. Tohle se dá rozhodně utáhnout. Ferry zkouší vytočit, dostat ven. Číňan do toho dává všechno. Tohle nebezpečné je konec, tak to je neskutečné. Chvilka nepozornosti. Toto naozaj nikdo nečaká v najčernějších snoch. A už vůbec ne. Ferry Fodor. Chtěl bych jednu větu. Před 14 dnama mi umřel táta, tak tohle to vítězství gratuluje mu. Potlesk pro tebe i tvýho tátu, je mi to moc líto. Děkujeme za skvělý výkon. Jaroslav Číňan Poborský. A chtěl bych říct, já jsem na ten zápas byl perfektně připravený, já se vlastně připravu půl roku v kose, vlastně zápas, já jsem skoro každý měsíc měl zápas, akorát, že vždycky před nějakým přesně před zápasem se mi buď stalo nějaký zranění, prostě povedlo se mi tam chytnout gilotína a utáhl jsem to, tenhle ten chvat mám hrozně silný a prostě nikdo mi z toho jen tak neuteče a Ferko si do toho skočil sám. Možno, že to byla chyba, že jsem tomu moc podlahol asi tomu tlaku, já se tak cítím, že ja keby som to nezvládol, to všetko, aj to chudnutie a to všetko naraz, že asi toho bolo veľa, ale je to normálna vec, zažil som si to, pôjdem ďalej a ja si myslím, že žiadne opúšťačky nie sú na mieste, som mladý chalan, ktorý sa v pondelok vráti do gymu a bude pracovať na svojich chybách.